Really, nigga? Zdravím všechny u mojeho dalšího videa. Dneska si spolu projdeme ještě jednu misi, která se odehrála minulý rok, čili v roce 2017, v jednom neznámém objektu na akci zvané Supervisor. Jedná se o akci, kdy startujeme vlastně v horních patrech a musíme se za 10 minut dostat dolů do úplně spodního patra a dotknout se dveří a tím se dostat z budovy. Cestu nám ovšem zatarosuje jeden tým a my se musíme dostat přes něho a to vše v limitu 10 minut. Ovšem vyhráváme, pokud se alespoň jeden člověk z našich dvou týmů dostane k těm dveřím a dotkne se jich. Oni tam budou hlídat určitě. Nyní jsme se svými kolegy dostali už do prvního patra. Je ovšem 100% jasné, že přízemí budou mít plně pokrytí nepřátelé a tak postupujeme pomalu a čekáme, co se na tomto těžkém schodišťovitém terénu může stát. Po mém vyúhlování mám výhled na dveře a vidím, jak se razantně pohybují. To znamená, že za nima je nepřátelský hráč. Cesta je zatarasená a my přemýšlíme, jak se dostat dál. My se dívej skrz Prahy, skrz ten bok. Jelikož se dá střílet škvírama mezi dveřma a futrama, tak nechceme riskovat další postup. Přemýšlíme, co vymyslíme dál. Nejjednodušší řešení je vystoupat zpátky do prvního patra, projít skrze vnitřní areál budovy, skrze kuchyň a slézt hlavním velkým schodištěm a přímo do atria k těm výstupovým dveřím. Ačkoliv se to v momentu jevilo jako velice dobrý plán, problém je v tom, že musíte projít opět celým horním patrem, musíte si dávat pozor na všechny dveře, na všechny úhly, protože nikdy nevíte, kde na vás někdo bafne. A to nejhorší nás teprve čeká. Po malé chvilce je nám ale 100% jasné, že nepřátelé na to šli jednoduše. Zabarikádovali kompletně spodní patro a všechny ostatní nechali úplně volné. Co znamená, že vám to tady trošku skipnu. Tak, dostáváme se k té nejtěžší části a to je hlavní schodiště dolů k recepci. Jak můžete vidět, dole už jsou nepřátelé a i hned jak projdu dveřmi, tak mě i hned zpozorují a hlásí poplach. Pokud se trochu divíte, proč nestřílíme přes skla nebo je nevybíjíme a tak dále, jedná se o zachovalý objekt a my ho nesmíme ničit. To znamená, že všechno sklo, které tady je, musí zůstat tak, jak je. Pokud dojde k nějakému poškození, musíte ho zaplatit. Dalším faktorem je to, že sklo je trochu dvousečné. To znamená, že skrze něj vidíte a vidíte nepřítele, ale on také vidí vás. Můžete se za něm krýt, ale to je tak všechno, co můžete dělat. Pomalu obcházíme schodiště a hledáme a kontrolujeme všechny úhly tak, aby jsme zjistili, kde všude se nepřátelé nacházejí. Zatím víme o několika. A jak jsem mluvil o skle, zde je patová situace. Nepřítel se kryje efektivně za skleněnou vitrínou a my s tím nemůžeme vůbec nic dělat. Co máme dělat, nikdo netuší, ale rozhodně zde nebudeme jen tak čekat a půjdeme o kousek níž. Kryte ho, ať si nic nedovolí.
Rozhodu se jít o kousek níž a podívat se, jak vypadá druhá strana. Koukám se, ostatní kryjou, a já vidím příležitost v čouhajícím rukávu mého nepřítele. Otáčím se zpátky a vidím dalšího. Dvě další rány a mám další kill. Pojďte, kryjte levou. Levou. Kontroluji situaci, ale všímám si nepřítele sedícího za vitrínkou, číhajícího pomocí malé škvíry na hlavní schodiště. Přibíhá další hráč, kterého za fuku sejmu, ale můj týmej to odnese. Tebe jsem taky trefil, kamo. Je tam jeden vzadu a sedí na židlí. Tam je jeden. Vzadu přímo naproti schodu a ta polička tam podle mě nebyla. V pravidlech bylo také zmíněno to, že se nesmí vytvářet žádné barikády. To znamená, můžete přesouvat židle, otevírat dveře, ale nesmíte hýbat s jakýmkoliv nábytkem. Jak komické je, že tam je zrovna vitrínka a malá škvírka, ve které si může pán vesele kempit. Kolik nás je? Všechno je ovšem v souladu s pravidly. Vitrínka už tam byla a dotyčně jenom chytře využil příležitosti. Bod pro něj. Problém pro nás ovšem znamená, že se nemůžeme dostat dolů a také nás začíná pomalu tlačit čas, který nám pomalu, ale jistě vyprchává. Co mi zbývá? Hoši, jak vypadají uhly? Jsou čisté leva prava? Dobrá, tak běž a pokud... Za barem kontakt. Bacha, teď tě nepokryju, jo? Je to zajímavá situace, že? Nemůžeme se pohnout, protože v momentu, kdy se pohneme, tak nás dotyčný smahne švírou, dotyčný si může jen tak sedět a jen tak kempit. Tomu se říká game breaking moment. Co na ten, na tom baru? Je tam? Dobré. Pojďte, všichni, kdo jsou živí, pojďte. Zmrdne jeden. Vlevo ještě jeden. Hele, dá se to slez tu dma? Sorry. Ze zoufalosti už hledám jinačí unikovou cestu, ale schody jsou zhruba 2,5 metru vysoko a to se mi opravdu skákat dolů nechce. Jo, žije, sedí tam. Sakra, to je moc vysoko. Jak to vypadá na levé straně? Nepříjemný moment. Kouknul jsem přímo do očí nepřátelskému hráčovi, který je pod schodištěm. Rychle zaběhl zpátky, ale ukázal nám svou pozici, to znamená, že můžeme se pokusit o jeho eliminaci. Teď jeden je vpravo, jeden je vpravo. A aby toho nebylo málo, další se nachází v restauraci za skleněnou stěnou. Jo, vidím, kryho. Situace je v této době absolutně mimo škálu kritičnosti, protože čas nás začíná kopat do koulí a největšího problému ještě nejsme ani zdaleka venku. A k tomu už nás moc nezbývá. Kolik nás tam žije nahoře? Tak, jenom rychle nabít zásobník, připravit se na poslední výstřely a snad se něco zadaří. Tady je sklo, tady střed nemůže. Dva rychlé výklony a nepřítel je dole. Dostal jeden dole. A až teprve teď se Kemprovi podaří zásah a já to dostávám do prstu. Hold vymyslel to dobře. Nerad to říkám, ale ty seš zmrt. Tohle bude od dneška všechno, díky za zhlédnutí a u dalšího videa se mějte. Ahoj.